Ahoj, vítejte u dalšího videa ze serveru Angel a jsem tady tentokrát s Woodym. Čau. A dneska si budeme stavět základy na hrady a tamhle, takže tady, když jste to viděli, tak tady si udělám takhle vše hlínu, tady budu mít já svůj hrad a pak tady běž a tamhle bude mít Woody. Jo. Takhle, myslím, tady to budeš mít, nebo to budeš mít jak? Řekni. Tady to budu mít jakože takhle v rohu. Jo, v rohu Takhle, to tam. Jo, chápu, jasně. Dobré. Já se kouknu na spaven, takže počkej chvíli. Jo, a ještě vám řeknu, co to tady je? Co jsi našel? Tak, no, takže jsem vám chtěl říct o tomhletom serveru něco. Je to server, na kterým je hodně warpů, ale nejsou tady warp doly, co jsme přesně hledali. Jenom nás tady trochu štve, že rezidence tady musí jít, myslím, pod dovolení admina, takže vždycky musíme jemu říct, aby nám udělal resku, jo? Takže to je takový těžší trošku, tak já vám ukážu spaven. A rovnou se podívám, jestli tady je enchant. Takže takhle se objevíte, tady se zaregistrujete, vítaj na serveru Angelcraft. Register heslo, jako vždycky. Tak tady jsou dole, takže tady vám ukážu dole, co je. Tak tady je normálka prostě nether. Info, no dobrý info, tak to jsem si zase něco počet. Tak, takže půjdu zpátky na spaven. A tady máte warp příroda, warp shop, warp trampolína, otázky, teranova, jedlo. To je slovenský server, takže když tak jedlo tady napsáno právě, podkopávačka a warp VIP. Tak. A nebo neumí psát, no jedno z toho. Ne, je to slovenský server, já jsem se díval. Pak tady máte pravidla, to si ale skoro nikdy nečtu, takže to je docela zbytečný. No a takhle to je prostě, no, takže ještě vám ukážu. Tady to jsou ty nový bloky, jak byly přidaný v 1.6. Tak tady takhle nějaký cow and pig, tady je právě to warp jídlo. Tady jsou dole piggy. Tady jsou právě tyhle, takhle spawnery na prasata. No a prostě takhle, to si tady prozkoumáte vy, jo, já to tady zkoumám hned na začátku. Takže na home. A tak, a teďka si budeme kopat hlínu a pak to tady budeme dodělávat. A řekl bych, že další díl by mohl být s dalším komentátorem, takzvaným kámošem. A sakra, jsem se úplně ztratil, jsem se soustředil na to kopání hlíny. No a mohli bychom dělat základy jakoby hradu. Teďka bychom to jenom vykopali, zahrábali, udělali z toho rovinku a dodělali. Takže teďka natáčíme 5 minut, takže bude to tak 10minutovej, myslím. Takže trošku musíme zabrat. Jo? Tak jo. No, možná i 20 by to šlo. No, ono... Ty jsi říkal, že už musíš nějak brzo končit, viď? No tak ale jako asi můžu na nějakou dobu. Prostě počas se nějak vypnem. Jo, ok. Dobře. Hej, mám superovou hlavu jednu. Ale taky mám hezkou hlavu. Jo, tak já ti to ukážu, jo, to můj. Tak pojď sem ke mně, jo? To já tady dole kopu dávám tu hlínu. Ale mám jenom jednu, takže můžu dát. A právě my jsme tady na začátku hráli s tím kámošem a tady jsme si začali jakoby dělat základní věci, jsme si udělali jakoby věci z toho, z kožený. Koukej, hele, koukej. Tak to chci taky! Tyjo, to chci taky, to se ještě neměl nikdy. To bys chtěl, co? Jo, si ji koupím asi v shopu, tyjo.
My jsme byla Endermaní armáda. Tak. Ještě takový oplus dělání té hlíny. Ještě prase mi sem spadlo. Jo a ze začátku, když jsme tady hráli, tak si fakt přečtěte ty warpy, protože já jsem tady hrál ze začátku, vůbec jsem neměl jídlo. Jednou jsem kvůli tomu i umřel, měl jsem už diamanty, to jsem ti ani neříkal Woody. Vážně? Že jsem v dole umřel a měl jsem diamanty kvůli jídlu. Pak jsem si všiml, že tady je warp jídlo, takže to bylo skvělý, úplně jsem byl rád, jo. Tak, Jsem ani nevěděl. jo. Tak teď už to vím. No a ještě jsem chtěl říct, co bude náplní dnešního videa. To už jsem říkal. Takže teď se podívám na tebe, co tam budeš to. A ty to tady budeš nějak vyrovnávat s tím rybníkem tady takhle, nebo ne? OK. Jo, budu to dělat z rovině rybníka. Baš. Ty tady to bude dobrý, až to budeš mít, jo. Já budu mít jakoby hrát tamhle. Jo a ten A budou to další díl by mohl hrady? být, ten další díl by mohl být, že jo, příprava hradu. A další díl by mohl být výprava do dolu, taky. Jo, Jo. Určitě. my jsme už vygrýfovali jeden dům, takže už máme stone slaby. Já ne. Ne, tohle. A není to asi nějaký extra starý server, protože to je jenom 25 slatů to má, ale je to dobrý, jako podle mě. Tady To je tady ty- furt tady- No, Ne, nic, tady ty zombie, to mě teda štve hrozně, ale. jsou tam nějaký zombie. Jo, tady mám strašně všude. A spawn je trošku zalagovaný, všim si z toho. Jo, jako prase. Ejka nevím co, ale nějak se mi tady zašlo trochu jako... Je, malej zombie! A, to nesnáším! Pojď sem! Tak. Ježiš, jak já ho nesnáším a na něj ještě umřu, tyjo. Dobrý. Takhle... Ježišmarja! Co pak se stalo? Když já jsem spadl do díry normálně jako kterou jsem zahrabal, jo. Jsem spadnul, No. jsem jí totiž nerad prohloubil ještě, jo. Jsem jí nerad prohloubil a ještě tam ke mně spadl velký zombík zase, jo. Přežil jsi to? Cože? Přežil jsi to? Jo, přežil naštěstí, ale mám 19 levelů. Takže jako docela to bylo o kousek. Já jdu na spawn se podívat ještě. Jestli tady je ten enchant. Ježiš, to je tak zalagovaný. To je zkus dát warp enchant. Jo, ne, ten není. Počkej, máte někdo hlínu, please? Taky. A pozdravte do vy. Takže když si můžete podívat, jak vás budou zdravit, které si jsou vychovaný, tak by vás měli pozdravit. Twitter, Twilizer. Jo, tady ještě vám ukážu ty. Opečko je tady Twilizer a další je Rin, asi Ryan. Hlavní admin je Rafix. Majitel je Ravengard, nějaký to už, jo. Angreal 97 a The Serp. Se líbí ten skin toho Supermana. Jo, no to je Superman. Superman? Ne, on se Supernoas nějak tak se jmenoval. A jdeme na skákačku! Juhu! Juhu! Tak jestli přeskočím hrby, jo! Ne, to se nedá přeskočit. Hele, je warp podkopávačka, jdeme tam. Teďka To bychom začala to- nebo? To bychom to mohli zkusit. Teďka začala nebo už je? No, teď začíná. Já jdu hned. Takže Zombie! tak pojďme Krása. podkopávačka. Jo,
Dobře, já si jenom klidím věci home. Ne, to tady můžeš si uklidit, já jsem si to tady nevšiml. Choďte po jednom do dveří, jasně. Počkej, a je to tam? Jo, dělej, tam. pojď už se sem podívat. Jo, já tam jdu, já si tam jenom do bedny věci brz. Jo a omlouvám se za někdy, když to trošku slyšíte Woodyho trošku špatně. Protože to nějak vždycky trošku spadne. Jdeme do dveří. Já jdu do těch druhý. Hej! Máte Hele, já mám lopatu. Kdy já mám? Sakra, proč jsem si ji tady neuklidil? To jsme se, já si tam uklidím i tyhle věci. Já taky jdu na home. Ale to se můžeš dát do té ender chestky. No to už je jedno. Tak jo, jedem, já už si rád, rychle. Hej, tady je lopata je zdarma. Co? Tady je lopata je zdarma. To je dobrý. Jo, Angel Craft. Crafty Crazy Girl, ahoj. To je asi jediný, kdo pozdravil, jo. Ach jo. Tak jdem, rychle, já už si... Kdy začíná, tyjo? Počkej, pravidla. Jo. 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 Víš, co jsem tady zjistil? No, Že tady je PvP zóna. není. Až tam bude v tom, ale v tom, tak tam je PvP zóna. Hehehe. Jo. Jo. Tak to je výhoda. A zatím se tady žádný jako frajery... Jako že by tady byly nějaký let's playeři, tak to ještě asi tak to tady ještě neznám. Ale myslím si, že už tady určitě to... Povolené házet stěhové kule, hadzovat, co to sakra je? Zhadzovat do lávy? No. Vlastně, ty jsi ještě nikoho Jak se nezazoval. dostanu do toho? Jak se dostanu do té arény? Já nevím, já jsem teď končil si na home uklidit tu dialopatku. Protože musíme mít přece zásobu, ne? Jo, a já se jinak jmenuju Trixík, ale tady mi nešlo na to zaregistrovat. Nechápu vůbec proč, byl jsem naštvaný strašně. Takže tady jsem Czech Mining, CZ Mining TV. Což je jméno našeho kanálu. Jo, přesně tak jsem to chtěl říct. Já na to prdím, já jdu na home. Obdivuju Hej, jak je ten barb Teranova, co tam je? To mě docela zajímalo. Skoro nic. Jo, mám diamantovou lopatu. Trubové jední. Jo, no, to je dobrý. Šup, Mandy. Jsem zabil hned na začátku. Na začátku jsem hned zabil nějakého tohle týpka jako. Takže to bylo v pohodě. Úplně. Tak já myslím, že bych jsem začal golat. Jo, začnu golat asi teda. Znamená to golání. Cooked steak. Já myslím, že to budeme pomalu ukončovat, že ještě něco možná jako že děláme a to by mohl být asi konec, prostě tady pro vás už asi moc nic neuděláme, takže to už bude asi za chvíli konec videa, protože by vás to taky nudilo podle mě. Tak počkej, ještě já tady vykopu ještě poslední kousek hlíny, to je minutka chvíle jenom. Tak rychle. Oh.